Takže ahoj, já vás zdravím. Já jsem se včera vrátila z víkendu s kamarádkou, byli jsme spolu v kempu a bylo to tam super. Vlastně jsme pařili a balili jsme borce a tak. No, já v říjnu letím ještě potom s našima na dovolenou a to je vlastně důvod, proč točím tady tohle video. To proto, že chci dát své tělo do formy a někomu z vás by se to taky mohlo třeba ještě hodit, protože určitě každá chceme vypadat v plavkách dobře, že jo? Já vám teda prozradím svoji speciální dietu, která zaručeně funguje. Já jsem si ji vymyslela sama, nemám ji z žádného časopisu ani nic podobného, ale mám už ji několikrát vyzkoušenou a můžu vám říct, že opravdu fakt funguje. Jde tady o to, že si i ten svůj jídelníček upravíte následovně. Ráno k snídani si dáte 2 šálky rozpustné kávy a k tomu tady tyhle bonbony. Jsou to Skittles, zelený Crazy Sauce a tady pozor, oni se totiž vyrábí i červený a fialojový, ale vy musíte při téhle dietě jíst jen tyhle zelený, protože tím, jak jsou kyselý, tak pomáhají spalovat ty tuky, což my chceme. Oběd potom je úplně stejný, takže zase 2 šálky rozpustné kávy a 1 balíček zelený skýtlcek. Potom k večeři už jenom 1 šálek kávy a k tomu si uvaříte čaj z chmelových šištic nebo meduňku a to z toho důvodu, abyste dobře spali, protože po té kávě ta pozbuzuje, to všichni víme, že jo, abyste mohli mít problém usnout. Já jsem s tím tady problém nikdy neměla, ale jako asi je to právě tím, že si vařím ty čaje, jo. No a teď přichází ta nejdůležitější část diety a sice jde o to, že denně musíte kouřit 2 krabičky cigaret. No je jedno jakých, ale pozor, nikdy si nezapalujte před snídaní. S kouřením začínáte až po snídaní a končíte před večeří, takže ani po večeři už si nesmíte zapálit. Jinak já nekouřím, to jenom když držím tady tuhle dietu, jinak jsem prostě normálně nekuřačka. No a takhle byste to měli praktikovat aspoň měsíc, abyste dosáhli těch požadovaných výsledků. Ale samozřejmě jako čím díl toto budete dodržovat, tak tím lepší postavy dosáhnete. Nemusíte vůbec sportovat, což je naprosto super, že jo. Stačí se jenom držet tady tohoto jídelníčku a získáte postavu snu. No, tak to by bylo z mé strany k této dietě a tak všechno. A kdybyste měli nějaký dotaz nebo cokoliv, tak mi pište na můj Facebook. Já jsem dala do popisku videa odkaz na ten svůj Facebook. Jo a ještě vám teda prozradím, kamže letíme s našima na tu dovolenou. Letíme do Dominikánské republiky a já se pak strašně těším, protože jsem v Africe ještě nikdy nebyla a vždycky jsem se do Afriky chtěla podívat, vždycky prostě Afrika byl můj sen. Můžete mi teda napsat, kde jste letos byli, nebo jestli se teprve třeba jako někam chystáte a případně kam. Já se budu těšit a ahoj!